Dobrý podvečer, vážení přátelé. Horký letní podvečer bychom mohli říct, protože dneska je opravdu velmi teplo. Dnešním hostem, jak jistě všichni víte, je člen Bezpečnostního výboru sněmovny, poslanec SPD, pan Radek Koten, takže je v podstatě asi jasné, o čem budeme mluvit. Radku, vítej, jsem rád, že opět po nějakém čase si s tebou tady můžu na vlnách Svobodného rádia Studia Věta popovídat. Přeju ti dobrý podvečer. A musím říct, že se na to velmi těším, protože těch věcí, které je potřeba probrat, je opravdu velmi hodně. A začneme tím, že konečně policie dala usnesení o tom střílení 21. prosince, ale ono to nebylo až tak zásadní, jak čekali. Například rektorka Univerzity Karlovy podala stížnost proti odložení tohoto případu, protože tam se nevysvětlilo spousta nesrovnalostí a pochybení a já nevím všeho možného. Paní rektorku podpořili i mnozí, ne všichni, ale i mnozí rodiče obětí. Takže co říkáš na to, že policie vůbec nehodnotila to, že tam byly dvě hlídky v počtu 6 mužů v té filozofické fakultě, v tom hlavní budově, prohlíželi ji, ale prohlídli jenom první dvě patra a nahoru nešli a on právě ve 4. patře byl. Tak je to samozřejmě velmi, velmi nešťastný a musím říct, že ty nejasnosti ten případ jaksi jevil od začátku. Ale no, ve mně a nejenom ve mně, protože včera jsem viděl na CNN Prima News večer nějakého politologa a ve mně to budí, a ten říkal to samé, ve mně to budí v podstatě takový nejasný pocit, že vlastně ty výsledky vyšetřování byly sděleny až po eurovolbách, protože samozřejmě tam kandidovali také kandidáti do europarlamentu, jsou tam i nějací navržení potom na eurokomisaře a právě pokud ty výsledky vyšetřování by byly známy ještě před eurovolbami, tak to mohlo poměrně významně ovlivnit ten výsledek voleb. Takže já si myslím, že se s tím zveřejněním těch informací čekalo právě až po těch eurovolbách. To je za prvé, ano. No, další věc, která vlastně jakoby proběhla i výborem pro bezpečnost, že tam probíhalo šetření policistů ohledně toho, zda některý z policistů nebo řídících důstojníků nespáchal trestný čin. Šetřila to Generální inspekce bezpečnostních sborů a právě jak byly, myslím si, že minulý nebo předminulý týden výbor pro bezpečnost, tak tam byli právě zástupci Generální inspekce bezpečnostních sborů a přednesli si tam tu svoji zprávu s tím, že tedy proti žádnému jak ze zasahujících policistů, tak z řídících důstojníků, že nespáchal trestný čin, tím pádem vlastně ten případ jako takový z hlediska Generální inspekce je v podstatě uzavřen. Co se týká potom vlastního šetření policie, tak oni ten případ odložili, protože pachatel je mrtev. Tam není v podstatě koho stíhat. Nicméně těch nejasností tam je poměrně hodně a myslím si, že z toho vyplyne poměrně hodně metodických pokynů, jak pro řídící důstojníky těch jednotlivých akcí, tak i pro samotné policisty. Proběhne tam i nějaký další výcvik na takové situace a myslím si, že co se týká toho hardwaru, tedy prvosledové hlídky, obdrží i dlouhé zbraně, balistické obrany a tak dále a tak dále. Protože dosud bohužel takto vybavených prvosledových hlídek bylo na Českou republiku poměrně málo. Většinou jedna až maximálně dvě na každý ten kraj, takže z mého pohledu málo. Tak ono z toho záznamu, co jsem četl samozřejmě na mainstreamu, abych nebyl nařčen, že to čtu někde na nějakých alternativních webech, tak tam totiž se zjistilo, aspoň podle té paní rektorky, že ty dvě hlídky v počtu 6 mužů
prohlíželi ty patra, ale když byli ve druhém patře, byli odvolány tyto dvě hlídky, teda těch šest mužů policistů, bylo odvoláno, aby se přemístili do Celetné, kde byly prováděny tedy evakuace ty budovy. Přitom vyplynulo z toho dopisu ty rektorky na stížnost proti odložení, že žádali ty policisty už v té době před střílením, teď už nehovořím o časové souslednosti, protože oni řekli, že ho viděli v půl druhého, viděli někde na ulici a on už mezi tím byl v té budově. Oni ho žádali, ty policisty, že jim mohou zajistit rychlou evakuaci budovy, hlavní budovy Filozofické fakulty na Palachově náměstí. A oni to odmítli. Oni tam měli evakuační plány, jo, té budovy. A oni to odmítli, protože dostali rozkaz, aby to tam nechali být a šli do té Celetné, kterou vyklidili a nikdo se tam neobjevil. No, samozřejmě. Jak to, že to bylo gipsem bez odezvy, Radku? No, já právě nechápu. Samozřejmě policisté řadoví, kteří byli na místě, tak ti poslouchají rozkazy. To znamená, jaké jim přijdou informace a jaké jim přijdou poznatky, tak na základě toho vlastně tím řídícím toho zásahu jsou buď přemístěni nebo odvoláni někam jinam. Bylo by celkem zajímavé zjistit potom a myslím si, že i ten podrobný nějaký jaksi protokol bude zpřístupněn i pro nás na výboru pro bezpečnost, co vlastně vedlo k tomu odvolání těch policistů, jaké byly poznatky nebo jaké poznatky k tomu vedly vlastně k tomu odvolání. A já si myslím, že v případě, že tedy v Hostouni a potom tedy i vlastně v místě jeho bydliště našli zastřeleného otce, tak jim muselo být jasné těm policistům, že tedy nehledají sebevraha, ale že hledají zároveň vraha. Takže z toho samozřejmě měla vyplynout i ta nebezpečnost toho pachatele. Nicméně nevím, v jaké podobě se právě ta informace dostávala mezi těmi jednotlivými řídícími středisky. Jo? To právě já netuším a to si myslím, že by právě měla odhalit i ta komunikace. A my jsme v podstatě na samém tom začátku chtěli zřídit vyšetřovací komisi, což nám pětikoalice tedy v podstatě vždy zablokovala a dokonce to zablokovala na výboru pro bezpečnost, kde tedy byli přítomni i ti pozůstalí těch dětí, které tam zemřeli. Byl tam dokonce i bratr a ten se samozřejmě na ty otázky také ptal. Takže oni v podstatě tu vyšetřovací komisi zamázli, protože měli strach, že pokud by se to dostalo ven ještě před eurovolbami, že by to poměrně zásadně mohlo ovlivnit právě výsledek v těch evropských volbách. Asi ano. Tam těch nesrovnalostí bylo víc. Teďka řeknu další. Oni věděli, přesně jak jsi říkal, oni věděli, že on má mít ve dvě hodiny, proto tam pospíchali tak rychle přednášku v té Celetné, v té budově školy, ale přitom neměli vůbec jistotu, že se tam dostaví. A tam bylo také poměrně podstatně méně lidí než té Palachově. Takže to je jedna věc taková, která není vysvětlená, rektorka se na to ptá a pozůstalí taky. Další věc, nikdy jsme se od 21. srpna, Radku, nedozvěděli, kdo tam v podstatě zemřel. Já teď nehovořím o jménech, pozůstalí si to třeba nepřáli, ale dali poměr chlapců a dívek. Protože pokud já jsem to sledoval, tak kromě toho jednoho kluka, který spadl z té balustrády, tak to, co se problesklo na veřejnost, tak byly mezi obětmi jenom děvčata. Nemělo to nějaký vliv na to jeho chování? Proč to neřekli ti policajti? Říkám, nechci jména, ale chci říct, bylo tam zabito tolik a tolik chlapců, tolik a tolik dívek. Ani to nám neřekli. Opravdu netuším, tady to samozřejmě mě o tom nenapadlo, tak to přemýšlet.
ale v podstatě ta dozorující státní zástupkyně a nejvyšší státní zástupkyně, která tedy by jí mohla povolit nějaký náhled, tak si opravdu to nepřáli a nepřáli si to tedy do té doby ani nahlédnout, ani ti pozůstalí po poškozených nemohli nahlížet do spisu, ani jejich právníci, takže všechno se zaklínalo tím, že je to v podstatě probíhající řízení a že z toho tady nemohou unikat žádné informace. Nicméně, jak jsme viděli, tak ty informace nemusí ani mnohdy unikat ze spisu, mohou unikat tedy i jaksi od těch pozůstalých, kteří třeba už dostali ten výsledek toho vyšetřování, což se pravděpodobně stalo, protože to otiskla Mladá fronta Dnes, pak už běžely reportáže na CNN Prima News a prostě už se to valilo ven. Nicméně některé kusy informace se možná v tom prvopočátku dostalo tedy ven od policistů, ale pak podle mého názoru to v podstatě na to bylo uvaleno informační embargo, aby ty informace v podstatě se před volbami nedostaly ven. To je ještě další věc. Vůbec veřejnost, nevím proč, nebyla seznámena s těmi dopisy, které on napsal a kde se přiznává i k té vraždě v těch Klánovicích. Tak nevím proč, ptám se tě, jestli vůbec tušíš nebo netušíš taky, proč ty dopisy nemohly být zveřejněny. Teď už se jedná, ty děti jsou mrtvé, v těch Klánovicích jsou mrtví, on je taky mrtvý, tak proč by to sakra nemohli zveřejnit? No, uvidíme na výboru pro bezpečnost, který se bude konat tento čtvrtek. My tam samozřejmě jsme připraveni jako opozice žádat tedy zřízení té vyšetřovací komise, protože si myslím, že v této chvíli je to opravdu na snadě. A pokud by tedy poslanci v nějakém režimu mohli jaksi už do toho hotového spisu nahlédnout a mohli se tedy bavit i s těmi jednotlivými policisty, co se týká jaksi toho, kdo, koho, kam, kdy odvolal, jakého k tomu vedli důvody a tak dále. Myslím si, že i právě to šetření, ten generální inspekce bezpečnostních sborů, která vlastně má jak si zkoumat to, zda policista spáchal či nespáchal trestný čin, tak to si myslím, z toho by se dalo vycházet také. A máme tady další. Jinak mimochodem, abychom nenadávali jenom na policisty. Dneska jsem se dočetl, že v metru na Václaváku někde byli na stanici metra podezřelé dva kufry, které tam ležely, nikdo se k ním nehlásil. Takže policisté okamžitě zastavili provoz, vyklidili to, zastavili provoz metra, přivolali pyrotechniky a pyrotechnici ty kufry prohlídli. Naštěstí tam nebyly žádný výbušniny, jo, nevím, co to tam dělalo, tam už se nepsalo, co tam v tom bylo proč se tam ocitly ty kufry. Nicméně, když jsem četl tu diskuzi, tak ti lidi nadávali a já bych na druhou stranu toto konání těch policistů vyzdvihl. Protože jestliže si vzpomínáš, a naši posluchači určitě také, na to, jak to vypadalo při výbuchu v metru ve Španělsku, v Barceloně a v londýnském metru, kde se tohleto nestalo, tak tam byly desítky mrtvých a stovky zraněných, tak tady bych policii opravdu pochválil, že v rámci ochrany obyvatelstva to metro zastavili a ten prostor vyklidili. To jako se mně docela líbilo zase. Co ty na to? Já si myslím, že ano. Já bych v podstatě hodnotil práci policie i v tom předchozím případě dobře. Nicméně, jak se říká, hlava smrdí od hlavy a vzhledem k tomu, že se nedaří náborovat potřebný počet policistů. Ti policisté, někteří už mají odslouženo, jdou samozřejmě po zásluze buď do důchodu nebo do výsluhy, tak samozřejmě ten policejní sbor je v podstatě asi necelých 6 tisíc pod stavem, který by měl být, to znamená ti policisté, mnohdy jim chybí ty lidské zdroje, to si tady musíme na rovinu říct, a mnoho policistů slouží přes časy a to je v podstatě celé, to je
když někde ti chybí 6 tisíc lidí, v podstatě 15%, tak to samozřejmě je znát. Jo, takže policisté mnohdy dělají i možné, i nemožné, ale měli by být skutečně posíleni a to si myslím, že kladu jaksi za úkol, aby ministerstvo vnitra získalo dostatek prostředků na to, aby se dařilo náborovat ty příslušníky a ne, že těm příslušníkům se neštítí vzít ani 46 korun, které měly tedy na jídlo, na celodenní příspěvek jako od policie, jo. To mně připadá opravdu velmi nemravné a i z toho důvodu se nedaří ten nábor těch policistů. To je naprosto evidentní, ale to je skutečně vedení ministerstva vnitra jako celku. Radku, za to policisté skutečně nemohou. Já jsem si někde v nějakých statistikách přečetl a říkám, nejsem si stoprocentně jistý, kde to bylo, že na počet obyvatel my máme jeden z nejvyšších počtů policistů v Evropě na počet obyvatel. Jo, že mnohdy to mají mnohem nižší a ta policie funguje efektivněji. To jsem se někde dočetl, ale před časem už. Tak jak si s tím mám srovnat to, že tady policistů je podstav 6 tisíc a přitom patříme k nejpolicejnějším státům v Evropě podle počtu policistů na počet obyvatel? Ono to je v těch státech trošičku jinak. My jsme se o tom bavili právě na výboru pro bezpečnost a tam ta situace je taková, že každé byť malinké městečko má městskou policii. A samozřejmě pokud spočítáme ty veškeré bezpečnostní složky, ať už teda městskou policii a státní policii, tak u nás těch městských policistů nemáme tolik. A samozřejmě pokud by se to spočetlo dohromady a v těch okolních státech také a udělala se taková statistika, tak jsme právě na tom v těch číslech nepoměrně hůře. A to je právě ten důvod, proč ti policisté chybí i na těch služebnách a chybí i v terénu. Na druhou stranu ministr vnitra, v podstatě už se to zase dostává do nějaké fáze, jakou jsme tady znali se 70. let, tak si vymýšlí v podstatě tu práci pro ty policisty takovou, že někteří policisté ji odmítají dělat, protože to už v podstatě je vyloženě šmírování lidí a sami jsme tady viděli ty případy, kdy tedy za verbální trestné činy si jdou ti lidé sednout. Pokud řeknou nějaký svůj názor, tak si v podstatě jdou sednout. Takže my tady už máme, bohužel díky ministru vnitra Rakušanovi, tak tady máme trošičku takový policejní stát v tom, že už se někteří lidé bojí říkat to, co si myslí. A to je právě ten problém. Nejenom mnozí, velké množství lidí se bojí otevřeně hovořit. Například já jsem se bavil s jednou naší posluchačkou našeho rádia, která nás poslouchá, mi říkala dlouho, ale ona říkala, já se tam bojím zavolat a představit se, abych neměla problémy. No tak to je přesně to, co jsme měli za minulýho režimu. Tak jaký je v tom rozdíl? A navíc ještě by mě zajímalo, Radku, a možná, že by to zajímalo i výbor, bezpečnostní výbor sněmovny, kolik máme my zaměstnanců policie určených té antišpionáži nebo ke špionáži kyberprostoru. Jo, to znamená těch sociálních sítí, mailů a všeho tohohle toho. Protože mně to připadá, že tam je nadstav. No, já se obávám, že v poslední době vyhodnocuje převážnou většinu veškerých tady těch verbálních věcí, tak šmíruje umělá inteligence. Ty výstupy potom z toho, dejme tomu, dostanou nějací policisté, kteří jsou třeba na NCTeku, ale my jsme to viděli v podstatě i na Slovensku. Tam je problém v tom, že ta liberální média, a to je to samé i v České republice, tak ty liberální média v podstatě rozeštvávají tu společnost naprosto neskutečným způsobem, protože jim to vyhovuje. Rozdělená společnost jim vyhovuje. Protože pak se snadno označí někdo, kdo má jiný názor, tak se snadno označí, unálepkuje, zostudí, udělá si proti němu antikampaň. My to vidíme dnes a denně. To není, aby o nás vnitro nepsalo, že jsme extrémisti a já nevím, co všechno. Nakonec nezávislý soud, teda myslím si, že aspoň v tomto případě je tedy nezávislý, tak napsal, že ministerstvo vnitra se musí SPD omluvit za to, že nás uvádělo ve svých situačních zprávách o extremismu
a já nevím o čem všem, protože proto neměli absolutně žádný důvod. Ano, proto dokonce v 27 bodech obžaloby, jak byla zpracována, tak se nám bude muset ministerstvo vnitra omluvit, pokud tedy se neodvolá. Já nevím, jestli se odvolalo nebo neodvolalo, ale při tom rozsudku tedy bylo, že zvažuje odvolání. Ano, on to dokonce, on to Radku dokonce veřejně prohlásil, pan Rakušan, že se bude ministerstvo odvolávat. Nikde jsem se zatím nedočetl, zda se konalo odvolací řízení u další instance, a nebo zdali se vůbec odvolali. Nikde jsem se to nedočetl, takže nevím. No tak ono se to v té chvíli jako úplně nehodilo před volbama, takže tak, no, asi. Další problém, Radku, který je z té bezpečnostní situace, tvůj, v podstatě tvůj rank, je akce Rozimetr. V tom Rozimetru ze začátku toho byly plné noviny a prosáklo se, že ministr vnitra Rakušan je tak uvědomělý člověk, že velmi sofistikovaně šifrovaný telefon používaný ve většině států jenom nejvyššíma vrstvama mafie a organizovaného zločinu, tak on takový telefon v řádově v hodnotě 100 000 korun dá dětem na hraní. Jo, to jsem se dočetl. Potom to ta kauza začala umírat na úbytě a teď slyší, a už nám to vypadlo. Takže vidíte to? Na chviličku. No, už to na chvilku vypadlo, viď? Ne. A teď je to dobrý? Teď už je to dobrý, no. Už tě slyším. Jo, tak sláva. Sláva. Jo. Takže o tom Dozimetru, že to najednou utichlo a teďka jsme se dočetli, že už tam je 7 mrtvých. Včetně teda té související kampeličky, kde pan premiér si ani neuvědomil, že mu tam přistále od někud nějaký milionek. No, tady vidíš názorně ten dvojí metr, jo, Vladimíre. Šéf kampeličky Zelenka je po smrti, nikdo teda neví, jako údajně všechno jsou sebevrazy teda, nebo letí na dovolenou kvůli tomu, aby tam skočili z balkonu, ale ano. Na mě to působí velice podezřelé. Já nikoho nevoznačuju, ale mě to jenom připomíná v podstatě mafiánský scénář Spojených států 30. let. Hmm. A pokud se to děje tady, tak samozřejmě ten dvojí metr je naprosto evidentní. Tady na jedné straně se stíhají lidé 10 let za hnízdo s tím, že vždycky před volbama se objeví nějaké nové důkazy a zase znova to jede od začátku. My jsme s tím měli podobné problémy, protože vždycky před volbama se vytahovali nějaký úsvity a takový. Ano, nesmyslně. A tady, jak vidíš, tak se v podstatě nic neděje, šifrovaný telefony jsou, není s tím problém, děti si s tím hrajou, já teda nevím, já šifrovaný telefon nepotřebuju, ale na mě to působí prostě strašně, strašně divně. A předpokládám, že ti lidé, kteří v tom byli nějakým způsobem zapojeni, nebo i ve financování, které bylo přes ty daňové ráje, tak možná časem také zmizí. Těžko říct. Každopádně ty peníze, které tam byly nachystány v kampeličce na zbraně pro Ukrajinu, tak jsou fuč. Jsou taky fuč, ano. Navíc, dneska jsem se dočetl na, myslím, že Novinkách, že jeden z těch vazebně stíhaných, pan Redl, v tom té akci Dozimetr, požádal nezávislého odborníka na posouzení svého psychického stavu, protože tvrdí, že je natolik nenormální a neodpovědný za své činy, že by neměl být nejenom stíhán vazebně, ale vůbec souzen. Takže to dneska problehlo, že on schání nějakého takového odborníka. Radku, myslíš si, že se nakonec stane, že toho jednoho z těch hlavních aktérů, toho Dozimetru, toho Redla, že by ho nakonec vůbec nestíhali a pustili na svobodu s tím,
že on sice uměl velice dobře nakládat s penězi a mafiánskými způsoby s nima rozhadovat nebo s nima nakládat, ale zároveň o tom neví. No je to výborný a mě teda napadla jedna věc, jo. Ono si myslí, že psychiatra by potřebovala celá vláda, protože některé ty rozhodnutí jsou opravdu pro mě naprosto nepochopitelné. A jenom si říkám, co je k tomu pro Boha vede. Co je k tomu pro Boha vede k těm činům, ale to je samozřejmě jiný příběh. To je jiný příběh. Jdeme na další významné téma a zase spojené s panem Rakušanem. A to je to, že pan Rakušan, a vyplynulo zase v tisku, tedy myslím na internetu, v mainstreamu, že bez pověření vlády podepsal ministr vnitra Rakušan migrační pakt. Já jsem tady už před nějakým časem prohlásil, že třeba v Německu jsou 4 případy útoku nožem denně. Ale já jsem se pak dočetl, že ono to není pravda. To je jenom v samotném Berlíně. V Německu, v celém Německu, je denně útoků přes 50 denně. Přičemž jsou označeny útoky, při kterých je úmrtí anebo zranění. Takže to Němci vůbec nezvládají. Při migračním paktu víme, že se toho takového povlu... Jo a ještě jednu věc. 80%, to znamená maximální většinu, toho dělají migranti, kteří nemají německý pas, jsou to azylanti, v mnoha případech ilegální. A my víme, že Němci se tohodle toho právě a Francouzi chtějí zbavovat a posílat to do střední a východní Evropy. Máme se tady na co těšit, že se budeme bát chodit nakoupit nebo někam, kde bude víc lidí, aby nás nějaký takovýhle šílenec nezapí? No tak ta bezpečnostní situace se samozřejmě bude zhoršovat den ode dne. To vidíme, co se týká mezinárodní situace, nicméně doporučuji všem, aby se nějakým způsobem na to postupně připravovali, protože všechny kroky, které k nám jdou z Evropské unie, tak v podstatě se jedná o to, že se migranti budou přerozdělovat, ať budeme chtít nebo nebudeme chtít. To je evidentní. Před volbami dokonce zaznělo od některých vysoce postavených členů v Evropské unii, že konečně si tedy jako ty východní státy budou brát od nás ty migranty, které my tady máme, takže žádní Ukrajinci nám nepomohou. Navíc Ukrajinci přicházejí pravděpodobně od příštího března pod dlouhodobý pobyt, to znamená, že v podstatě už nebudou tedy vedeni v tom režimu strpění na základě toho, že u nich v zemi probíhá konflikt. A tím pádem už mají dlouhodobý pobyt, budou do něj převedeni a v podstatě každý rok, já jsem to četl, ten Lex Ukrajina 8 nebo kolik to je v pořadí, kolikátý to je v pořadí, a ten Lex Ukrajina vlastně tam dělá takový automat, aby se to každý rok nemuselo schvalovat, tak v podstatě každý rok se to prodlouží automaticky o rok a bude z toho dlouhodobý pobyt. Tím pádem už ti lidé jako kdyby tady nebyli, no a pak vlastně už se může konečně relokovat po těch 2 letech, jo? Že ten migrační pakt začne platit za 2 roky. Ano, ano, ano. Jsem zvědav, jak k tomu přistoupí Maďarsko, protože maďarský premiér jednoznačně řekl, že tohle to si Maďarsko nenechá vnutit, jenže my máme slabého premiéra, takže u nás to buď vyřeší volby, anebo to nevyřeší jako v podstatě každé volby. Jako v podstatě, ano. A to si musí volič jak si nějak utříbit ty svoje priority. To není na nás. Přesně je to tak. Dokonce jsem se dočetl, že si teďka Polsko stěžuje na Olafa Scholze, kancléře německého, protože do Německa ilegálně pronikli nějaký afgánští migranti z Polska, takže Němci je pochytali, naložili do autobusu a odvezli je do Polska, tam je vyložili a nechali je tam bejt. A Polsko si teď stěžuje. Jo, takže ono to s nima vůbec nebude jednoduché, ale vrátím se k těm Ukrajincům.
Radku, já jsem, co říkáš na to, že já jsem se dneska jsem zrovna četl odpoledne nebo dopoledne na našem opět mainstreamu, myslím, že to bylo na IGESu, že 80% Ukrajinců u nás žijících se už na Ukrajinu vrátit nechce. Zpočátku to bylo 50%, 50% chtělo po válce se tam vrátit, teďka už je to 80%, který chtějí zůstat tady u nás, jak tam říkali někteří jednotlivci, protože tady je bezpečno a není tady tak skorumpovaná politická situace jako v Ukrajině, na Ukrajině. A navíc na Ukrajině, že už se nebude dát žít, že to je totálně rozkradená země a zničená země. Takže pan premiér, a to je moje otázka na tebe, co tomu říkáš, prohlásil, že se bude muset urychlit těmto lidem přiznávání českého občanství. Takže my tady budeme mít za chvilku téměř o milion lidí víc českých občanů. Je naprosto evidentní, že Fialova vláda si hodlá voliče vytvářet úplně všude, jak mezi jaksi osobami nebo potomky osob, kteří opustili Českou republiku po roce 1948 a je to, myslím, období do roku 1968, tak 20 let, tak všichni ti, včetně jejich potomků do čtvrté generace, by mohli získat pouze prohlášením s neověřeným podpisem a bez jakýchkoliv dokumentů by mohli získat české státní občanství. Jo. Nejsem si zcela jist, jestli by to mohlo platit i tedy na odsunuté Němce, ale tam si myslím, že je to časové razítko 1948, protože pokud by to bylo před rok 1948, tak by se to vztahovalo i na odsunuté Němce. A tímto způsobem je možné vytvořit poměrně velké penzum voličů. Samozřejmě ti lidé, kteří sem přišli z Ukrajiny, oni vlastně dostali zlatý lístek do střední Evropy s tím, že vlastně nemuseli žádat o žádné pracovní vízum, o žádné pracovní dokumenty, nemuseli se každé 3 měsíce vracet na Ukrajinu. Takže oni vlastně to, po čem toužili celou dobu, tak teďka mají v celé západní Evropě, od Polska, počínaje Slovenska, až tedy v podstatě do Německa a do dalších států, kam všude tedy odešli. Ještě si musíme říct, že poměrně velký počet těch Ukrajinců odešel do Ruska před válkou, jo? Nebo se schoval před válkou v Rusku. Takže abychom tedy byli vyvážení, tak musíme říct, že nejenom, že jsou tedy na západ, ale jsou i na východ od Ukrajiny. Ano, já jsem se někde dočetl, a bylo to na ukrajinském nějakém webu, že do Ruska uteklo mezi 10 až 11 miliony Ukrajinců. Proto se jim taky z 45 nebo 48 milionů snížila počet obyvatel. Teď naposledy jsem četl někde, že mají mít okolo asi 22, 25 milionů. To znamená o polovinu téměř se jim snížil počet obyvatel. Takže ty jsou rozprchlí za prvé v Rusku hodně a za druhé po celé Evropě. A dokonce, co říkáš na to, že jsem se dočetl, že hodně Ukrajinců, především těch, co utíkali těch movitých, co tedy jezdí těma drahýma autama, tak oni chtějí odcházet do Jižní Ameriky, a to ani ne do Argentiny nebo Brazílie, tam se jim to nelíbí, ale do Uruguaye. Protože Uruguay prý je klidná a pohostinná země a nebudou na něj, budou mimo Evropu, mimo Evropskou unii a nebudou na ně moci. Tak co říkáš na to, že už o tomhle tom takhle uvažují ti někteří Ukrajinci, že půjdou do Uruguaye? Tak pokud tam jsou tak dobré životní podmínky, tak samozřejmě jim nikdo určitě bránit nebude. Tam je několik aspektů, které budou po válce na Ukrajině. Jo, já jsem to zaslechl, někdo se o tom bavil a když jsem o tom přemýšlel, tak zase to nezní tak úplně divně. Jo. Za prvý, ta generace, ta nejmladší generace, která by mohla mít děti a tak dále, tak co se týká té mužské části, tak ta byla ve své valné většině, ti, kteří neutekli, tak byli odvedeni a zemřeli. Takže
Na Ukrajině ta situace bude značně genderově nevyvážená, co se týká potom nějakého budování a obnovy Ukrajiny. Pak tedy, co je to B, až tedy kolektivní západ v čele s Petrem Fialou dobude Ukrajinu tak, a dobude Krym, tak co se bude dít s těmi obyvateli, kteří tam budou? Protože tam je 80% obyvatelstva jaksi ruské příslušnosti. Takže co se s nima bude dít? Budeme to dělat jako v Jugoslávii? Nebo jak to chtějí dělat? Já tomu opravdu nerozumím, protože v případě, že tam je ruskojazyčné obyvatelstvo a celý ten konflikt v podstatě tam vznikl na nějakém etnickém základě, podobně jako v zemích bývalé Jugoslávie, ve svazových zemích, tak co s tím tedy se bude dít? Jak se to bude tedy řešit? Jo? To by mě opravdu zajímalo, jaký má tady na to Petr Fiala řešení, protože v případě, že někdo chce mít ruský občanství a od jak živa tam bydlel, na tom Krymu, nebo i Doněcký, Luhanský a tak dále, tak jak to hodlá tedy jako prezident Zelenský s panem Fialou vyřešit? To by mě opravdu zajímalo. Mě jejich taky. Řešení. Mě taky. Jestli teda chtějí bombardovat ten Krym, jo, rozbombardovat ho a zároveň říct, to je naše území, OK, a tak co teda s těma obyvatelama? Je tam 15 milionů obyvatel v těch všech jako místech, co jsem jmenoval. Tak co s nima bude? Tak je budou deportovat, podobně jako z České republiky, nebo z tehdejšího Československa se deportovali tedy Němci, tak zda se budou teda deportovat někam, nebo nikdo tady to řešení zatím ještě neřekl. Já se pouze legitimně ptám, co se s nima bude dít, s těma lidma, až se to tam všechno rozbombarduje. Tak co se s nima bude dít, pokud to teda přežijou? A kdo to osídlí? Druhá otázka je, kdo to potom osídlí? Když těch Ukrajinců, já totiž tvrdím, že všichni, kdo přispívají na zbraně, na válku na Ukrajině, tak se podílejí na genocidě nešťastného ukrajinského obyvatelstva. Protože to, jak to tak vypadá, tak tam skutečně, až ta válka skončí, a každá válka jednou skončí, tak ať už tak nebo tak, tak tam nebudou opravdu chlapy. Tak jak to teda chtějí, jak to chtějí obnovovat? To tam přijdou ti nově příchozí, podle Kalergiho, takoví ti, kteří jsou trošičku opálenější, aby tam vůbec nějaký chlapy byli, aby se množili, no ale to potom bude konec ukrajinského národa. To si to nikdo neuvědomuje, protože v Rusku po válce jsou byly běžné věci, že tam z celé vesnice zbyli mladí kluci v okolo 12-13 let anebo starci v okolo 75-80 let. Ostatní všichni byli na vojně a hodně jich tam padlo, takže tam nakonec oni přivezli, ti ruští úředníci, německé zajatce, no a ti zajatci se tam usadili a taky se třeba starali o 4 ženský najednou, protože tam byl nedostatek chlapů. Mnoho z nich se už nikdy nechtělo do Německa vrátit. To jsou taky fakta, která se dneska zamlčujou. Takhle to chtějí dělat s Ukrajinou. Jak to bude, Jatku? No, já vůbec nevím. Já vůbec nevím, ale každopádně určitě si pamatuješ, když byl zvolen prezidentem prezident Zelenský, tak on byl zvolen proto, protože říkal, že konečně bude na Donbasu a na Luhansku a všude, že bude mír. Ano, to proto ho ti Ukrajinci zvolili. No a je to podobné jako s Petrem Fialou, ten říkal, nebudeme zvyšovat daně, no prostě je nezvýšíme, no nebudeme zvyšovat daně a nebudeme zvyšovat domovní daně a nebudeme zvyšovat nic a všechno bude zalitý sluncem. Takže mně připadá už, že vím, proč jsou takový kamarádi, protože ani jeden ty předvolební sliby nesplnili. Ne, jenom nesplnili, ale dělají pravý opak. Je to tak. Já jsem taky četl, Radku, co nám tady hrozí z bezpečnostní situace totiž. Víme o tom, že Česká republika je zařazená Ruskou federací jako druhý nejnebezpečnější nebo největší nepřítel Ruské federace po Spojených státech. Jo, to bylo oficiálně sděleno paní Zacharovovou, mluvčí Kremlu. Teďka mají dostat Ukrajinci, ukrajinská armáda, ukrajinské letectvo, které bylo zničené, tak má dostat větší počet
amerických F-16. A mnoho lidí si netuší, že nejenom F-35, které máme dostat my, ale i F-16 jsou schopny nosit ty rakety s jadernou náloží. Necítíš tady strašně veliký nebezpečí, protože Rusko řeklo jasně, že nebude jenom sestřelovat ty letadla, ale bude bombardovat letiště, ze kterých oni startujou. No vzhledem k tomu, jaký probíhají úpravy na letišti Mošnov, jak tam probíhá zesilování tedy betonové přistávací plochy s tím, že tam bude několikanásobně silnější přistávací plocha, tak předpokládám, že kolektivní západ tady bude mít základny, tak jak přesně podepsali dohodu DCA se Spojenými státy, tato vláda. A samozřejmě nás tímto způsobem z nás udělá terč. Takže já to vnímám velice negativně. Já jsem vnímal negativně, i když tady byly jakákoliv jiná cizí vojska na území České republiky nebo tehdejšího Československa. A samozřejmě tady tomu opravdu netleskám a zařadíme se skutečně na seznam terčů, které v podstatě mohou očekávat v tom lepším případě nějaký konvenční úder, v tom horším případě to nechci ani domýšlet. Přesně tak. Ale zase bychom tady to měli rychle za sebou, když to musím říct takhle cynicky. Protože ten svět, Radku, jak vnímáš ten současný svět? Já jsem se nikdy nedomníval, že se něčeho podobného dožiju, že bychom se měli obávat války notabene jaderné. A ta situace je tady. Jak je to vůbec možné, že ten svět k tomuhle tomu vůbec dovolil dospět? No, já si myslím, že se dostali k moci opravdu lídři, kteří nejsou lídry a někdo v pozadí tahá za nitky a v podstatě ty cíle jsou úplně jiné, než jsou deklarovány. Na té Ukrajině ty cíle jsou jednoznačné, tam jsou poměrně velká nerostná ložiska všeho možného. Je tam úplně perfektní zemědělská půda, říkalo se tomu vždycky Ukrajina, obilnice v podstatě světa. A toho nerostného bohatství tam je opravdu hodně, takže tam se dá říci, že v případě, že ta válka bude trvat opravdu dlouho a ti lidé prostě jednoho dne dojdou, tak samozřejmě to území zase jiní, já tomu říkám bankstři, kteří financují v podstatě všechny války, protože válka nikdy není zadarmo, no tak jim to spadne jako věřitelům, jim to spadne do klína. To celé území a jednou to tak v podstatě dopadne. A já si myslím, že to, že se my dva něčeho obáváme, to samozřejmě někoho může dráždit a může neustále posouvat v podstatě. Víš, jak mě to připadá? Připadá mě to, jako když jsem malej jezdil prostě s tím vlakem, jak tam byla taková ta parní lokomotiva, ono teda všude lítali saze, bylo to takový umouněný, ale v podstatě tam byly dva chlapy, který tam ládovali pod kotel ty polena toho dřeva a ten koks a z komína se kouřilo a čím víc toho tam ládovali, tak tím to jelo rychlejc. Ano. A já mám pocit, že teďka sedíme v takovém vlaku, ty vedoucí představitelé Evropy tam ládujou prostě pod kotel všechno možné, co mají, v tomto případě teda ty zbraně. Já se jenom obávám, že se blížíme k místu, kde bude nějaká opravdu jako superbetonová zeď a že narazíme. Jo? A takhle mě to prostě připadá a neříkám, že se kvůli tomu budím v noci, to se budím normálně kvůli tomu, že mě něco bolí, ale jako někdy, když v noci nespím, tak o tom opravdu přemýšlím a nedělá mi to dobře. Ne, to nedělá dobře víc lidem, to samozřejmě, komu by to dělalo dobře. Na druhou stranu, já jsem se někde dočetl, že ti bankstři a ti globalistický moci páni tam nakoupili v té Ukrajině toho nerostného bohatství za několik bilionů dolarů a samozřejmě
oni to ty peníze nechtějí přijít, proto to tam investovali, aby tady to potom vytěžili a vydělali si. To je přece úplně normální věc, tak na tomto principu už 200 let žijou Spojené státy. Takže co potom, co budou dělat, kdo to tam bude těžit, až Ukrajina tu válku vyhraje, ale nebude tam jediný mladý muž. Buď budou pryč, anebo mrtví. A nebo to jsem taky dneska čet od jedné té Ukrajinky, která se podílela na té anketě, co jsem dneska čet, že tam je ohromná spousta invalidů, vojáků, kteří už nebudou moc nikdy pracovat. Nevědí. No tak to samozřejmě bude zatěžovat sociální systém. A nevědí, jak se uživí. Ano, přesně tak. Je to hrozné, ty mladí kluci a vůbec ty lidi na té Ukrajině, to jsou takové oběti, jo, že mi hrozně líto. Jenomže si zvolili stejně tak, jako my jsme si zvolili svobodně. No tak to je každýho vůle a v případě, že poslouchá pouze Českou televizi, tak už je indoktrinován. Ale já bych se tady vrátil ještě k jednomu aspektu, který se celkem jako u nás v mainstreamu moc jakoby nenosí, ale určitě si neříkám, že posluchači, ale někdo to možná už zachytil, že ve skupině BRICS samozřejmě se obchoduje v různých měnách a je na to nějaká jejich clearingová banka, která v podstatě je schopná přijmout jakoukoliv měnu a nemusí to být vázáno ani na euro, ani na dolar. No a Saúdská Arábie po 50 letech teďka vypověděla Spojeným státům smlouvu, že to budou obchodovat jenom v dolarech. To znamená, tím, jak Saúdská Arábie vstoupila do skupiny BRICS, tak najednou už bude obchodovat i v jiných měnách a to znamená, éra petrodolarů téměř po 100 letech bude končit. Ano. Neříkám, že skončí ze dne na den, ale kdo seje vítr, sklidí bouři. Takže všechny ty státy, které vstoupily na základě toho, že Ruské federaci byl v prvním balíčku sankcí zablokován mezinárodní zúčtovací systém SWIFT, tak samozřejmě v obavě, že díky obchodování v dolarech budou vydíráni západními bankami úplně stejně, no tak vytvořili alternativu, no a ten svět se změní, nebude unipolární, to znamená jeden hegemon, který řídí úplně všechno a všechny, ale bude prostě na světě více mocenských center. A věřím tomu, že toho se Spojený státy neobyčejným způsobem obávají a i proto ten konflikt saturují takovým množstvím peněz, jako ho saturují. To je samozřejmě evidentní a je to spíš o geopolitice, než o nějaký politice míra nebo válka. Jo. Tady opravdu jde pravděpodobně o přežití dolarů, protože co si budeme povídat? Američani si zvykli přesunout veškerou výrobu kvůli ceně do Číny a samozřejmě většinu natištěných amerických dolarů mají čínští obchodníci. Takže to, kdyby dali jako tu hotovost na trh v jeden den, tak si dovolu tvrdit, že s dolarem si všichni můžeme víc to na záchodě. Ano, víc si zadek. Je to tak. Už o tom mluvili jsme s politologem profesorem Oskarem Krejčím, že my jsme svědky přesměrování geopolitické situace a je to po několika z těch letech největší změny. Ale ještě tady bych se chtěl zeptat, ty jsi v bezpečnostním výboru. Teď nedávno myslím, že o víkendu se konal ve Švýcarsku takzvaný mírový summit o válce na Ukrajině, kde samozřejmě nebyl pozván jeden z účastníků pro podle mého názoru naprosto nelogický, a to je Ruská federace, a nepřijela tam ani delegace čínská, indická a indonéská. A navíc tam ty státy podepsali mírovou deklaraci, kterou já to považuji za nesmysl. Oni požadují, aby Rusko se stáhlo ze všech území na Ukrajině, to znamená včetně Donbaska, Luhanska a Krymu, a zaplatilo Ukrajině válečné reparace. Já to považuji, no. Rusové se tomu vysmáli samozřejmě, ale Radku, vždyť ten Krym
měl referendum podle ukrajinské stávající ústavy. Jak to, že tohle nedělají o Kosovu, kde referendum nebylo? No, protože tam je největší a jedna z největších amerických základen v Evropě. A tam se mlčí. To je jeden důvod a samozřejmě druhý důvod je ten dvojí metr a samozřejmě to, že se něco jinak myslí a že se to jinak říká. Takhle to vždycky je, ale ty cíle jsou v podstatě vždycky stejné. No, když se na to podíváme z toho pohledu, je naprosto evidentní, že nebude fungovat stejný metr, co se týká zemí bývalé Jugoslávie, i když se to k tomu dá velice, velice dobře přirovnat. A zrovna tak my jsme si všimli, když ve Španělsku tam byla určitá část, měla taky referendum a pak tam nakonec vlítli vojáci. Jo. Takže ono ne všem je dovoleno to udělat tímto způsobem. A tam to teda proběhlo. Proběhlo to, že teda obyvatelé, kteří tam byli, tak nechtěli být odstřelováni a nechtěli být perzekuováni za to, že nemluví ukrajinsky, protože to mimo jiný byl taky slib prezidenta Zelenského, že nebude trvat na tom jediném úředním jazyku. Protože tam je těch etnik spousta, tam je maďarský etnikum, rumunský etnikum, turecký etnikum, pak je tam Zakarpatí, že jo, a tam v podstatě celý to vzniklo na etnickým základě, podobně jako v zemích bývalý Jugoslávie. A teďka, jak se jednalo na tom mírovým sanitu ve Švýcarsku, tak všichni jak kdyby to zapomněli a musíme si říct, že to usnesení v podstatě nepodpořili ty větší hráči, kteří jsou zastoupeni v BRICS. Ano, ano. Protože ano. Samozřejmě by to nepodpořilo jejich obchodní aktivity a oni prostě dříve nebo později kompletně odejdou od dolaru. A jinak pokud si byl obchodník s ropou a chtěl si vlastně obchodovat s ropou, tak byl donucen americkými bankami, aby si nakoupil jejich dluhopisy a pak ti dovolili obchodovat v dolarech. Takhle to bylo zařízené na tom světě. No a teďka to prostě je zařízený jinak. Je jiný zúčtovací systém, SWIFT, už je skupině BRICS tak nějak k ničemu, protože sice ještě něco v tom třeba někdo zobchoduje, Rusko už sice ne, ale je to asi úplně jedno. A vysoce pravděpodobně jednoho krásného dne bude tady konvertibilní čínský yuan jako další rezervní měna. Já nevím, jo? To je jenom takový nápad, který mě teďka napadl. Oni počítali s tím, že pravděpodobně kvůli množství lidí a množství objemu peněz, tak rubl je příliš malé oběživo, tam je jenom 150 milionů lidí. Čína má miliardu a 250 milionů lidí, takže těch peněz objemu, těch peněz tam je daleko víc, takže to vypadá na ten zlatem krytý juan. Ale může uvidíme. To být v podstatě cokoliv a můžou si vytvořit nějakou svoji společnou měnu. Přesně, ale to nepředpokládám. Ano. Spíš si myslím, že ty transakce budou probíhat v podstatě elektronicky stát. To znamená v národních měnách. V národních měnách a v podstatě v nějakém clearingovém centru se to v podstatě přepočítá v nějakým poměru, jak budou mít dohodnuto. Ale skutečně ten dolar si myslím, že je poměrně značně ohrožen. Jinak skupina BRICS už má, nebo ty státy, který už jsou ve skupině BRICS, tak mají 47% celosvětového HDP, takže se to blíží k půlce. A tím, že tam vstoupí ještě další státy, tak se to samozřejmě převalí přes tu půlku a bude to ještě zajímavější. No já jsem si právě přečetl, že se tam hlásí další spoustu států do BRICSu a úplně největší paradox jsem se dočetl, že se tam hlásí do BRICSu dokonce Velká Británie a Německo. Takže když by tam přišly ty státy, tak budou mít 76% světové populace a světových financí BRICS jako pod sebou. Když by to tam všechno takhle přišlo. No a tím pádem to je konec Spojených států. A oni si to uvědomují, proto já se bojím, že ta válka, a to je můj dotaz na tebe, poslední v té první hodině, potom se když tak k tomu můžeme vrátit. Já se totiž obávám, že tady se vůbec nejedná o konflikt Ruska s Ukrajinou,
ale že se tady jedná konflikt Anglosasů s Ruskou federací o bytí a nebytí obou těchto dvou uskupení. Protože ten, kdo prohraje, tak bude odsouzen k zániku v podstatě. Nemyslíš? Vzhledem k tomu, jak kolektivní západ tlačí do toho konfliktu veškeré možné prostředky, a musíme si říct, že téměř všechno vystříleno. My toho v armádě tady už jako opravdu moc nemáme, v armádě České republiky, a právě proto já bych i podporoval to, aby vojáci dostali skutečně dobré zbraně a dobrou techniku, aby byli schopni bránit území České republiky. Nicméně vypadá to skutečně tak, že to je válka o bytí či nebytí toho petrodolaru, ano. A samozřejmě toho, kdo s ním zachází. Takže to si myslím, že bude mít ještě pokračování nějakou dobu, dokud tedy nedojdou úplně všechny prostředky úplně všude. A válka je samozřejmě biznis, to si musíme veliký, říct, ano, na rovinu. A není to pokrytecké a nechci být opravdu, protože tam umírají lidé. Mě to strašně mrzí, jakýkoliv konflikt mě strašně mrzí, a právě proto si myslím, že Česká republika by měla pomocí českého obraného a bezpečnostního průmyslu dovybavit naší armádu tak, aby měli to, co potřebují pro to, aby mohli plnit tu svoji funkci, tedy obranu území České republiky před vnějším nepřítelem. To si myslím, že by byla asi taková zpráva na závěr. Neříkám, že si můžeme vyrobit úplně všechno, ale za první republiky to tak bylo, že jsme si vyrábili úplně všechno. Byli jsme natolik průmyslově rozvinutí, že dokonce jsme byli schopni vyrábět od špendlíků až po tanky. Tak, a velice rád bych se tomu vrátil. K tomu stavu. Já tady mám ještě jedno téma, to se vezmeme potom po přestávce. Zůstaň prosím připojený. Ta téma je teďka nedávno čerstvé, a to je to úmrtí při tom výbuchu na tom vojenském újezdě Libavá. Tak o tom bych si chvilku popovídal, než dáme prostor vám, našim posluchačům. A vy můžete už teď psát na pana Radka Kotena dotazy, připomínky na telefon 731 720 756, tedy SMS-kami. No a potom, až se dopovídáme toto poslední téma, které jsme nestihli v první části, tak můžete volat přímo i do vysílání Svobodného rádia. Radku, zůstaň prosím připojený, pustíme si na čtvrthodinku pěknou písničku, abychom si šli dát něco k pití, a ve 14.09 se budu těšit na slyšenou. Na slyšenou. Máme po přestávce a já volám Radka Kotena. Radku, slyšíme se? Ano, slyšíme se. Tak ještě jednou dobrý večer. Ještě jednou krásné pokračování večera. Ano, Radku, než se dostaneme na otázky posluchačů, my jsme se dočetli, že se stalo neštěstí na vojenském újezdě Libavá, kde došlo k výbuchu munice, pravděpodobně granátů, a jeden voják to nepřežil, 8 dalších bylo zraněno, někteří vážně, byli letecky přepraveni do nemocnice, a vojenská policie to šetří, zdali nebyl spáchán zločin úmrtí z nedbalosti. Bylo to prý při výcviku pyrotechniků v té trhací jámě. Prosím tě, jak se to mohlo stát? Já to nechápu, jak se to mohlo stát. Je to neštěstí? Ono, je to obrovský neštěstí, a hlavně ta práce pyrotechniků je neobyčejně nebezpečná. To si tady musíme říci. Může se cvičit s klasickou, jenom takovou tou bouchací, pokud to je nějaký začátek, třeba začátečníci a tak dále, tak se může cvičit těmi cvičními, nějakými zápalkami a tak dále, jejich likvidace. Nicméně potom, když ti lidé jsou už zběhlí a mají nějakou rutinu, tak se může cvičit i nějakou nevybuchlou municí nebo střelivem a tak dále. A tam sice teoreticky by nemělo dojít k nějakému předčasnému výbuchu, ale může se stát, že třeba se přehlídne nějaké poškození, a pak stačí opravdu velmi, velmi malý náraz, a může dojít třeba při přeskládávání
prostě z jednoho místa na druhé do té jámy, tak může dojít pak nějaké neočekávané takové to nehoděno. Z 99% by se to stát nemělo, ale jak je vidět, tak stát se to samozřejmě může. A tam je nutné, aby to vojenská policie vyšetřila a zjistila, zda tam teda nedošlo k nějakému pochybení, protože je to samozřejmě strašné neštěstí. Bohužel k tomu může dojít. My, když jsme před naší firmou, když se kopala silnice, tak tam byla nevybuchlá puma v podstatě z druhé světové války, protože Ždírec nad Doubravou byl bombardován tehdy spojeneckým letectvem. A bylo to z toho důvodu, že Ždírec nad Doubravou měl poměrně velké nádraží na tehdejší dobu a Němci se tam přes to nádraží chtěli dostat vlastně pryč. Takže z toho důvodu tam bylo bombardováno. No a když ta letecká puma při stavbě silnice se našla, no tak to bych ti přál vidět, ten tanec, co tam potom byl, protože se to nakládalo se to v podstatě bagrem do Tatrovky, která byla vyplněna celá pískem. A pak jsme slyšeli výbuch téměř 15 kilometrů, kde se to odpalovalo v lomu. V lomu. 15 kilometrů vzdáleném, takže tam to pyrotechnici skutečně zlikvidovali, takže je to velmi nebezpečná práce a myslím si, že tady to je jeden z těch případů, kdy tedy bohužel došlo pravděpodobně k předčasnému výbuchu nebo nějaké iniciaci. No, ono něco podobného se stalo před 10 lety v těch Vrběticích a to výnos policie bylo, že to udělali ti dva ruští agenti, dokonce tady byly zveřejněny ty jména, čeští vtipálci jim dali jména Čuka Gek samozřejmě. Nicméně od té doby jsme my Češi na podobné neštěstí trochu alergičtí, takže já jsem docela rád, že zveřejnili hned, že se to jednalo o výcvik pyrotechniků a že to bylo v trhací jámě, aby zase nevznikaly nějaké konspirační teorie, podpořené i ale panem Koudelkou, protože jestli se pamatuješ, tak nějaký jihoameričan prý byl zaplacen Rusy, aby zapaloval v Praze na Florenci autobusy. A tomu se musí rozumný člověk usmát. Já si neumím představit, jak by ten Putin chtěl bojovat proti českému státu tím, že by mu zapaloval autobusy. No ono mnohdy ty autobusy hoří sami od sebe, oni se nemusí ani úplně zapalovat, protože v letních měsících u některých typů autobusů bylo špatně dělané chlazení a ono bohužel s hořícím autobusem se setkat zase není až takový problém, takže to zase jako úplně není. Každopádně já bych to nerad bagatelizoval. Jo. Může se stát, sice mi nedává smysl, aby někdo z Jižní Ameriky letěl přes půl světa a polejval tady autobusy. Buď to se teda úplně zbláznil, nebo netuším. Polejval autobusy benzínem a zapaloval. Jo. Ale samozřejmě tím, jakou máme zahraniční politiku, jakou zahraniční politiku vedeme okolo okolnímu světu, já si myslím, že bychom měli mít politiku teda všech azimutů a měli bychom se bavit tak nějak se všema a měli bychom to používat pro občany v České republice, že teda se nám podaří něco někde vyjednat. Jo. My jsme zaměřený teda spíš jako jednosměrně v té naší zahraniční politice a tím, co Česká republika jak působí navenek, tak samozřejmě to může někoho dráždit a samozřejmě se to může i stát dříve nebo později, to já nevím. Každopádně my jsme se dostali, co se týká bezpečnosti občanů v České republice, z 8. na 12. místo, s tím, že pravděpodobně v roce 2025 se dostaneme z toho 8. na 13. místo. A tohle to všechno dokázal Petr Fiala, který říkal, že to fakt dokáže, tak to dokáže za ty 4 roky. Jinak my jsme byli 6. nejbezpečnější země, až teda do covidu, pak se to teda nějak změnilo kvůli migrační krizi a tak dále, ale byli jsme 6. nejbezpečnější země na světě. Teďka budeme mít 13. Jo. To
Já si nemyslím, že tohle je dobrá politika vlády a že to je dobrá zahraniční politika vlády. Já se fakt se obávám a já tady beru, že všechny naše bezpečnostní sbory i všechny služby by měly hájit maximálním způsobem při své, zároveň při své neviditelnosti, protože pokud to je tajná služba, tak by měla být víceméně tajná a lidi by tak nějak o ní neměli úplně všechno vědět, tak v případě, že budou fungovat dobře a v rámci zájmů České republiky, tak takovýmto věcem by se mělo nechat stále ještě v nějaké podobě předcházet. Já bych byl opravdu velmi rád, kdybychom tady vydrželi bez teroristických útoků, kdybychom tady vydrželi i bez těch útoků nožem od těch obohacujících příslušníků Afriky, kteří sem míří, tak ono v určité chvíli ten člověk řekne, že nebo ten člověk si v hlavě řekne, že ten stát už mu nedokáže zařídit bezpečnost a přitom si to teda platí jako ve svých daní, no tak udělá si zbrojní průkaz a tu obranu sebe a své rodiny si v podstatě vyhodnotí, že pro něj bude lepší, když bude chodit ozbrojen, skrytě ozbrojen a v případě, že dojde k nějakému konfliktu, no tak hold to použije na svou obranu, aby tedy štěstí přeje připraveným, zkrátka dobře. Ano, přesně. Ti, co nejsou připraveni a nejsou připraveni ani mentálně, že by se něco takového mohlo stát, tak bohužel mají minimální šanci, že takovou situaci zvládnou. A ta situace by se měla nacvičit, měla by si ji každý nacvičit v hlavě a měl by skutečně přemýšlet, jak se zachovat, když. A teďka si musí vytvořit třeba těch 10-15 eventualit, které mohou nastat a na základě toho s chladnou hlavou se zachovat tak, aby zachránil život sobě, popřípadě svojí rodině, pokud bude s ní. Jo? A každý by si to měl nějakým způsobem rozebrat sám ve své hlavě, aby pak mohl se chovat racionálně. Případ, třeba příklad, někde se ti stane dopravní nehoda a ty musíš vědět, že první, co je, tak velice rychle opustit, pokud se to stane třeba na dálnici, tak velice rychle opustit vozidlo směrem za svodidla. Protože těch případů je x, že jo? A bohužel se stává, že tam zmateně pobíhají okolo auta a sejme je další auto, který jede za nima. Jo? Takže tyhle ty všechny eventuality si člověk musí v hlavě připravit dopředu před tím, než se to stane. Protože pak se chová racionálně, není z toho vyklepaný. Já vzhledem k tomu, že mám naježděno skoro 2 miliony kilometrů, tak jsem boural mnohokrát, nebudu říkat několikrát, ale už teda teďka můžu říct mnohokrát. A byly to většinou takový ty drcance, že někdo prostě vyjede na stopku ti do hlavní silnice a v podstatě do tebe napere do boku a tak, jo. Ale vždycky jsem se u toho choval racionálně, protože jak už to není poprvé, tak už máš vyzkoušený postup. A přesně tohleto by si měli všichni v hlavě nacvičit, co by dělali, když se stane tohle, když se stane tohle a když se stane tohle. To si myslím, že proto, aby ten člověk se mohl cítit bezpečněji, tak aby věděl, jak takovou situaci má řešit. A to je takovej návod do budoucna, protože si nemyslím, že bezpečnostní situace se bude zlepšovat, ale spíše opak bude pravdou. Tak ti, kteří nás posloucháte, tak věřte tomu nebo ne, ale myslím si, že bude hůř. A kdo jste četli knihu Vlastimila Vondrušky, Kronika zániku Evropy 1984 až 2050. A kdo jste ji ještě nečetli, tak si ji kupte a přečtěte si ji, protože tam je to všechno popsané a bohužel pan Vondruška se mýlí jenom v čase. On byl velmi konzervativní a on ten rozvrat jak si naplánoval o něco později, ale ono to tady běží daleko rychleji. Tak já jenom v krátkosti to mám teda asi štěstí, protože já jezdím od 67. roku od 77. do 90. jsem se řídil jako řidič nákladňáků, jezdil jsem i dálkově, takže mám taky přes milion kilometrů najeto, ale těch nehod mám minimálně, protože představ si, že za celou tu dobu, co jezdím, tak jsem neměl jedinou nehodu, kterou bych zavinil já, a když už jsem měl asi tři nehody, tak to mě někdo narazil. Jednou teda nejhorší nehoda byla, když jsem zastavil za autem na přechodu a
ze zadu se přiřítil nákladák, který telefonoval nebo koukal na video, nebo já nevím co, a bez brzdění to do mě vrazil. Já jsem vrazil do toho auta přede mnou a to auto přede mnou porazilo paní, která přecházela s kolem, vedla přes ten přechod to kolo. Tak to byla nejhorší. Já jsem tam měl strašlivou škodu na autě, předek, zadek, všechno. A ještě jsem si hnul páteří. Takže to byla asi moje nejhorší bouračka, ale taky nebyla mojí vinou. No, tak zatím jsem měl štěstí v životě. No tak já kdybych to spočítal, tak třikrát přesně takhle, jak říkáš, někdo do mě narazil ze zadu, nedobrzdil, no. To bylo asi třikrát, jednou po Praze, jednou někde po Vysočině a jednou ještě někde. Pak samozřejmě ty boční nárazy, když ti někdo nedá přednost, nezastaví na stopce a vyjde tam plnou rychlostí, tak to jsem měl asi 3 nebo 4. No pak jednoho krásného dne jsem jel z oběda a přímo do kabiny se mi jaksi řítil z protijedoucího kapionu asi metrový dubový prokladek přímo na místo řidiče. Takže to jsem udělal myšku, nakonec jsem skončil ve škarpě. No a takhle si tu žijem prostě. No. Tak jdeme na otázky, já znovu říkám. Shodou okolností teda, já jsem 2 dny předtím, Vladimíre, to je jak karma, jo. No. 2 dny předtím jsem viděl video, kdy vepředu jedoucího auta se uvolnil náklad a prkna propíchly kabinu uprostřed mezi řidičem a spolujezdcem. A za 2 dny nebo za 3 dny se mi to stalo podobně. Tak zaplať pábu, tohle se mi ještě nestalo. Jdeme na otázky. No, nebylo to příjemný. To ti věřím. To ne. Dobrý večer, pánové, gratuluji panu Davidovi k úspěchu. Ježišmarja, to je ještě včerejší snad. Jo, jistě to je včerejší, to jsme nevzali. Tak vemu dnešní, to bylo včera, jsem měl pořad tady s Ivanem Davidem. Hezký podvečer, jak řekl Biden, že se bude s Ruskem bojovat do posledního Ukrajince. Jenže ti dochází, tak by mě zajímalo, kdo bude bojovat dál. Pár Ukrajinců, co znám, říkají, že to není jejich válka. V tom případě to moje válka není tuplem. A když se upravují letiště, vytváří koridory na Ukrajinu evropské vojáky, není nakonec v plánu udělat nárazníkovou zónu ze Trojmoří? Západní vojska se připraví na střet v těchto zemích a když Rus dál nepůjde, jak Putin řekl jasně, tak by mě ještě zajímalo, co bude pak. Přece si kolektivní Západ nepřizná, že se mýlil, ptá se Jiří Střebíče. No, je to velice složité teďka takhle dopředu predikovat, co se stane, když se stane. Každopádně obvykle se stává, že když lidé chodí s bosou nohou a dráždí kobru, tak jednoho krásného dne ta kobra kousne. To se stát může. A jak to potom dopadne, jestli ten člověk to přežije nebo nepřežije, to je otázka toho, jestli dostane sérum nebo nedostane. No a tady v tom případě to je velice podobný. Teďka je otázka, kdo nám v České republice pomůže, protože Maďarsko to má svoji zahraniční politiku naprosto suverénní, to si musíme říct. A Maďaři si skutečně brání jednak to svoje území, protože postavili plot, blání ho, aby jim tam nevznikaly nějaký detenční centra, migranti, aby jim tam nechodili. A ať se jim to daří na 100% nebo na 90%, tak se jim to v podstatě daří. Viktor Orbán prohlásil, že toto není jeho válka a on v žádném případě nepošle Maďary do cizí války. Že pomůže humanitárně, ale tím to v podstatě končí. A co se týká zbraňových systémů, tak to také Viktor Orbán nechce dodávat. Vysoce pravděpodobně ví proč. A on před volbami měl meeting, myslím si, že v Budapešti, kam přišel možná 1 000 000 lidí, to byl obrovský průvod za mír. A v podstatě tam říkal, že evropští lídři se úplně zbláznili a zešíleli a chtějí v podstatě takzvanou evropskou mobilizaci. To znamená, že úředník z Bruselu by zavelel, aby v národních státech se rozjeli mobilizace, no a pak už by to fištělo jak já nevím, jak šrouby na matice prostě. Jo? A to si myslím, že je hodně špatně a teďka se ukáže, zda tedy ty volby k něčemu byly a zda posílili ty síly, které jsou pro mír a proti válce,
A nebo zda se tedy bude pokračovat v Evropské unii v tom směru, který byl doposud, to znamená, že se pořád bude přilívat olej do ohně a bude se tam přilívat tak dlouho, až to v podstatě těch pár tam bude tolik, až to vybouchne. Jo? A to je teďka otázka, jestli skutečně vydržíme až do toho podzimu, kdy teda budou ve Spojených státech volby, s tím, že Donald Trump nějakým způsobem deklaruje to, co v podstatě udělá jako první věc, když nastoupí jako prezident Spojených států, to znamená ukončí válku na Ukrajině, protože když se ten konflikt přestane podporovat ze všech stran, no tak nakonec ten konflikt skončí. A teďka je otázka, jestli dříve dojdou, nebudu říkat Ukrajinci, protože těch už je strašně málo a těch, kteří jsou ochotni bojovat, je ještě méně, ale budu se ptát, zda tedy dojdou i ti, kteří tedy volí strany, které jsou pro válku a pro pokračování války, a pak nakonec je to semele je vlastní, protože prostě dostanou evropský mobilizační rozkaz, prostě nastoupí k armádě, prodělají výcvik a budou prostě na východní frontu. Drak nach Osten. Pokud se má situace opakovat, tak OK. Jenomže největší tragédie je, že tam půjdou všichni. To znamená i ti, kteří s tou válkou nesouhlasili, i ti, kteří ji podporovali. Tam čert bere všechny šmahem. A jinak, co se týče té doktríny, tak to už říká americká strana několik měsíců, že oni nechávají válku na Ukrajině, na Evropě, Evropské unii a NATO, a sami to budou podporovat jenom finančně, ta zbraňově, ale počítají s tím, jako to bylo při první i druhé válce, že hlavní válčiště bude opět v Evropě, tentokrát ve střední a východní Evropě. Takže by to nejvíce opravdu odneslo to Spojenými státy prosazované Trojmoří. Teď oni to Trojmoří chtěli udělat jenom kvůli tomu, aby tady vzniknul kordon sanitér. Jo? Nic jiného to není. Od Baltického k Černému moři a tam by to mělo mouchnout. Takhle já to, Radku, interpretuju to, co říkají Američani, že oni nechtějí válčit na svém území, to nechtějí, a že Ukrajina není a Rusko není jejich hlavní cíl, že jejich hlavní cíl je Čína. A tam se to začíná taky trošičku mlít, protože jsem se zase dočetl, že už prej severokorejské síly překročili nějak na nějaké chvíli kus jihokorejské hranice, takže tam se to začíná mlít taky, na Tajvanu se to začíná mlít, takže se bojím, že ti Američani v rámci toho, aby nepřišli o ten svůj světový hegemon, takže budou chtít tu válku vyvolat. Toho já se bojím opravdu moc. Já se toho taky bojím a určitě si pamatuješ na karibskou krizi, tam jsme byli opravdu krůček od jaderného Armagedonu. A představ si to, vzhledem k tomu, že ty červené čáry se překračují neustále a jaksi se podceňuje protivník, ať už je to kdokoliv, tak se objevila samozřejmě jaderná ponorka ruská někde u hranic s Kubou a představ si, to má naložený zirkony, jo, takže to si tady musíme říct, že to má možná, já nevím, 10-12 machů to umí, možná to umí 8 machů, ale co se týká protiletecký a protivzdušní obrany, tak ta si s touto rychlostí střel neporadí. Ať je pozlacená. Takže asi úplně jedno, jestli tam je kinžal nebo zirkon. Oni se tam liší v těch jednotlivých rychlostech ty střely, ale v případě, že taková technologie se přesunula na druhou stranu světa, tak já bych z toho měl strach a ta krize může být velice podobná. A teďka už jenom se doufá. Takhle. Tehdy ty prezidenti ještě jako byli celkem v kondici, když to řeknu velice kulantně, jo, ty američtí, kdy se to dělo. A teďka úplně to tak nevidím teda. No, já taky ne. Tak máme tady telefonát.
Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapale, tady Pepa ze Severu, zdravím pana poslance Radka Kotena, dobrý večer, známe se ze Strazu, Svobodného rádia. Jednoduchá otázka, kam zmizel váš odborník, protože já jsem volič SPD od prvního počátku, a kam zmizel váš odborník na obranu a vlastně jakoby na vojenství, pan Radovan Vích. Děkuju. Naschledanou. Tak Radovan nikam nezmizel. Samozřejmě, že my ho využíváme velice dobře. A to je skutečně odborník na vysoké úrovni, protože on zná veškeré struktury, jak to funguje. Nějakou dobu byl dokonce náměstkem náčelníka generálního štábu. Mám poslední dobou nějaký výpadky paměti, to je hrozný. A každopádně, co se týká armády, výbavy armády, toho, jak by měla být strukturovaná, tak Radovan Vích to má opravdu velice dobře srovnaný. A já si myslím, že by to byl taky i přínos někdy, kdyby se objevil na Svobodném rádiu, protože přece jenom, co se týká vybavení armády, zbraňových systémů, taktiky a tak dále, a na to, abychom byli schopni tady ubránit aspoň to území České republiky, tak to si myslím na to, že je úplně odborník největší. Radku, já ho sem lákám už rok. Dokonce jsme už byli domluveni na termínu, pak mi zavolal, že mu to nevychází. Naposledy jsem se s ním domlouval na tom mítingu na Václaváku a já jsem říkal, pane Víchu, vy jste mi kdysi řekl, že mi dáte vědět, kdy budete moct. To té doby se neozval. Takže já ho znova zkusím, protože já bych ho sem chtěl zkusit. Já ho rok sem lákám, pana Vícha. Jo, takže právě protože to je expert SPD. Jinak odborníka na vojenství tady máme Jaroslava Števce a budu ho znova otravovat, aby tady vystoupil. Tak a jdeme dál. Dobrý večer. První dotaz. Bude dnes pan Koten v 360 na Primě? Ano. Výborně. Ano, budu, přijedou, jsem v kanceláři a přijedou za mnou do kanceláře s televizním štábem, takže bude to tady ode mě z Jihlavy z kanceláře. Takže jasná odpověď. A za druhé, nejen k událostem týkajícím se útoku na Filozofické fakultě, ale i dalším bezpečnostním souvislostem. Pravidelně sledují vystoupení žáčka z výboru s neuvěřitelnými bláboli a vývody, kdybych vše, co zjevně velmi systematicky koná, označil doslova za sabotování činnosti výboru a informovanosti veřejnosti. Vyvracel by mi pan Koten tento můj názor? Jirka z Pardubic. Já musím říct, že pan kolega Žáček jde vždycky jako velmi, velmi hluboko do toho problému, protože on byl jaksi v Ústavu pro studium totalitních režimů a on je to vědec. To znamená, on vždycky všechno chce zdůvodnit do posledního zrnka pochybností a to je samozřejmě velice záslužná, ale zároveň zdlouhavá práce. A tím pádem to je odpověď na to, proč všechno tak dlouho trvá, no protože prostě pan Žáček se tomu chce dostat skutečně na kloub, aby to měl nalajnováno tak, jak to bylo vlastně v tom ústavu pro studium totalitních režimů, tak přesně tak, aby to bylo nalajnováno. A to znamená, snaží se to dělat přesně tímto způsobem. A navíc je velmi úzce zaměřen jednosměrně. On to nepobírá v širších souvislostech, ale jedním směrem. A já to řeknu asi tak. Všechno, co je na východ, je špatné. Všechno, co je na západ, je dobré. Takovouhle perspektivou pan Žáček argumentuje. Aspoň vždycky, když jsem ho já slyšel. Otvírala se mi kudla v kapse kvůli té jeho neobjektivnosti. No tak já doufám jenom, že se nám tady navrátí pluralita názorů a že zase budeme moc. Já strašně, Vladimíre, vzpomínám
na 90. leta, protože když si vzpomeneme na českou sodu, tak tam skutečně se objevovaly všechny možné věci, nikdo se kvůli tomu nečílil, nikdo se kvůli tomu prostě nerozčiloval a v dnešní době něco řekneš, měla by být teda ta kýžená pluralita názorů, ale víš, pak už tě nás třeba jako nálepkujou pořád, že jsme extrémisti a že jsme bůh ví co. A je to jenom kvůli tomu, že máme odlišný názor. Ty máš taky odlišný názor třeba a popotahujou tě k tomu až k soudu, jenom kvůli tomu, že jsi citoval někde z nějaký knížky. Mně to opravdu nedává smysl a já si myslím, že se dostáváme opravdu zase do 70. Jo? 70. leta minulého století, kdy nás budou honit za názor a to je jako opravdu špatně. Já si myslím, že o tom tady můžeme opravdu diskutovat naprosto ze široka, ale nevíme, jestli tu svobodu budeme mít i po tom našem projevu. Ano, přesně tak, protože co si budeme povídat, abychom byli odsouzení v Svobodné rádio za to, že udělal diskuzní pořad, nebo navíc jsme tam jasně řekli, že ta problematika je výzvou k vědcům, aby se tou problematikou zabývali. A mimochodem, teď jsem dostal dopis, Ruská Duma se odtajnila i poslední utajované dokumenty o tom problému, kvůli kterému se byl odsouzen a kvůli kterému se v současné době odvoláváme až k ústavnímu soudu pro nedodržení ústavního zákona o rovném procesu, protože nám nebyla ani v jediném případě umožněna obrana, nebyl přijat ani jeden jediný svědek nebo důkaz o jiném smýšlení, než jaký měl pan soudce. Takže uvidíme, jak se to všechno vyvrbí u toho ústavního soudu. Ale taky mám ten dojem, a já to vidím i mezi lidmi, že oni opravdu se začínají bát mluvit. Je to jako v Německu, to říká Zdeněk Chytra, že tam ti na veřejnosti lidi proti migrantům a proti politice Scholze a CDU-CSU neřekne nikdo nic, protože se bojí, aby ho nikdo neslyšel a neudal. Jo? A dokonce se radši poslouchají doma, jestli náhodou, a šeptají, když říkají pravdu svý názory, a aby se, že se obávají, že někdo poslouchá starýřem na stěně. Takhle to dopadlo v Německu. Takhle to chtějí, aby to dopadlo u nás. Abychom se všichni báli, drželi hubu a kroka platili, jak mu urvat jíře. No to je přesně to, jak by to mělo být správně podle této vlády. Přesně tak. Takže nereptat pracovat. Ano, držte hubu a kroka plaťte a o nic se nestarejte. My jsme tady ty nejmoudřejší, nejchytřejší. Především pan Rakušan, vzor, ten je křišťálově čistý, paní Pekarová, pan Fiala, ale onu Bartošek a všichni. Jdeme dál, to všichni to víme. A přesto tyhle ti lidé dostávají neustále a neustále tolik hlasů, aby byli zvoleni. Mně to hlava nebere. Co ty na to? To je nás několik. Ano. Tak, další dotaz. Dobrý večer. Zdravím našeho skvělého poslance Radka Kotena i vás, pane Kapale. Mám dotaz. A co občanská neposlušnost? Přece by naši chlapi nešli bojovat na stranu ukrofašistů proti našim osvoboditelům. Ptá se Olga Králová z Dobronína, ale Radku, já bych se tuhletu otázku nechal napak, teď bych vzal telefon, jo? Jo, jo. Tak, dobrý večer. Dobrý večer, Matěj, telefonu z Prahy. Prosím vás pěkně, zdravím vás, pane Koten, zdravím vás všechny. A můj dotaz, krátkej. Petrodolar krachuje, jde do pryč. A zaslech jsem, že Evropa má tolik amerických dluhopisů, že s ním má podložený celý sociální systém a tím pádem musí jít Americe na ruku. A historie nás naučila, že všechny tady ty mocnosti, v podstatě, když se dostali do takových dluhových kleští, tak vždycky svoje věci řešili válkou. A tak jsem vás chtěl poprosit o váš názor a doufám, že to dopadne dobře. Děkuji vám. Díky, naschlem. Naschlem. Tak jestli můžu, Radku, tak ano, pan Matěj má pravdu.
vždycky mocnosti, ať to bylo při první, při druhé válce, ať to bylo při válce v Libyi, kde si svůj dluh řešil Sarkozy válkou, vždycky to končilo válkou. Já jsem tady před lety měl pořad, dva pořady o tom, které americké firmy a vůbec které firmy vydělaly nejvíce na první světové a druhé světové válce. A můžete si, vážení, tipnout, ze které země to byly firmy. Jo? A ohromně zbohatly. Takže ano, já se obávám, že jakmile petrodolar bude ztrácet cenu, tak bude hrozit Americe ekonomický krach, hrozí už teď občanská válka, hrozí tam odtržení několika států, především na jihu, od Unie, takže se obávám, že v případě ztráty petrodolarů by ty Spojené státy, ta jejich administrativa proti vůli svých vlastních lidí o tu válku velmi, ale velmi stála. Takže Radku, prosím. Oni totiž vlády si půjčou vlastně, každá ta vláda si půjčuje nějakým způsobem, třeba když chce obchodovat ropu, aby měla dolary, tak si samozřejmě nakoupí americký dluhopisy. Jo? To znamená, evropské vlády mají nakoupený americký dluhopisy. Naproti tomu Evropská unie emituje ty emisní povolenky, no a ty emisní povolenky si zase skupujou na oplátku americký důchodový fondy. Jo? Takže ono to je takový vzájemný. Akorát, že teda naše elektřina tady v České republice se zdražuje díky tomu, že Evropská unie dala na burzu a na volný obchodování ty emisní povolenky, které si měly původně kupovat jenom ty firmy, které znečišťovaly, tak teďka už se to dá obchodovat na burze. Koupí si to americký důchodový fondy a americký důchodci a důchodový fondy mají bene, protože prostě ty povolenky, když si chce koupit naše tepelná elektrárna, tak to koupí zase na burze, ale za úplně jinou cenu, než za jakou to emituje Evropská unie. A tím pádem nám to třeba o 3 koruny na kilowatthoně zdražuje energii z toho důvodu, že v podstatě ta Evropská unie je úplně vadná, zelená a prostě dělá to blbě. Já nevidím důvod, proč by se měly ty emisní povolenky obchodovat na burze, když jsou teda určený pro podniky, tak ať je prodají těm podnikům, který znečišťují to životní prostředí, taková byla původní teze. Ale aby si to skupovali prostě cizí důchodový fondy, to mi fakt nedává smysl, a pak na tom rejžovali. No prostě tady se prodá úplně všechno, tady se prodají i důchodci, tady se prodá i vlastní babička, jenom aby prostě měli biznis Američani a Evropani. Jo. Já tomu opravdu, jako, ne, že bych tomu nerozuměl, jako, proč to dělají. Oni to dělají kvůli zisku, že jo. Ale proč takovýmhle způsobem poškozují vlastní obyvatele? Tomu opravdu nerozumím. Je potřeba opravdu ten systém od začátku změnit. Musíme začít od České republiky a musíme začít od toho, že prostě věci, které... Teďka si představ, jo, když jsme u té energetiky. Vladimíre, to není přeci normální, aby Evropská unie nám dala souhlas, aby jsme si tady postavili za peníze daňových poplatníků 4 bloky jaderných elektráren, ale že nám to povolí, jo, to tam domluvil Petr Fiala, že nám to teda dovolí, že to teda bude nízkoemisní energetika. No tak my veškerou elektřinu, kterou vyrobíme v těchto těch 4 blocích, a plus ještě tu další, tak budeme muset prodávat přes lipskou burzu, aby z toho měli Němci biznis. Tak co to je za bordel? To přeci není normální. Tak my to tady zaplatíme a nakonec na tom mají vydělat jako na burz. Jako, mě to fakt nedává smysl. Jestli si tady postavíme elektrárny, tak to má být udělaný tak, aby my jsme si to tady prodávali vlastním lidem a ne, že to budeme prodávat na burzu a kupovat si to za draho. Dává ti to smysl? Radku, je to běžná věc. Není kdo z nového poslunce. Vládě, kdo na to přistoupil? No, přistoupili na to vláda, okrádá vlastní občany. No, protože to je koloniální vláda, to není vláda, my jsme kolonie. Před 150 lety si Angličané usmysleli, že musí udělat železniční v Indii. Platili to Indové, vydělávali na tom Angličané, protože Indie byla kolonie.
zisk neměla z těch drah vůbec nic, akorát to 100% Indie zaplatila. Takhle fungovala anglická koloniální politika před 150 lety. Co se na tom změnilo? Vůbec nic. Ortodoxní Češi by řekli lauter nic. Pardon? Říkám, a ortodoxní Češi by řekli lauter nic, je to totéž. My si tady za naše peníze postavíme bloky elektrárny, ale budeme je muset prodávat Němcům, aby oni z toho měli prachy a oni nám je budou naši vlastní elektřinu prodávat trojnásobně drahou. To je klasický zdrancování kolonie. My už nejsme suverénní stát, my jsme kolonie. A teď nám to zase vypadlo, takže já Radka zavolám. Už je slyší. Vypadlo to. A už. Slyšíme se. Už se slyšíme zase, výborně. Já jsem právě říkal, že to, co se děje s těmi emisními povolenkami, je klasická koloniální politika, která takhle vždycky fungovala a oni se k tomu vůbec nestydějí vracet, jo, takže oni nás tady takhle drancujou. My jsme kolonie toho západu. No jsme, no, tak to je evidentní. No, přesně tak. A naše vláda... No, koloniální vládou. Naše vláda není naše vláda. To je dosazení panáci, kteří poslouchají na povel všechno, co jim nařídí ti, kteří je řídí. Protože normální člověk by tohle to svým lidem neudělal, Radku. To neudělal, no. Já jenom doufám, že příští rok ty volby dopadnou dopadnou dobře pro SPD, dopadnou dobře pro občany v České republice, protože potřebujeme skutečně, a nebudu říkat tady silný slova, ale my v podstatě všechno, co ta pětikoalice, teďka ty zákony proti lidem, tak my všechno budeme muset jako předělat zpátky. Ano, je to tak. Takže ono to bude celkem jednoduchý to předělat zpátky a nebude jednoduchý dát dohromady ty státní finance, protože ty budou mít zatnutou takovou sekeru. Oni za 4 roky vytvoří 1 bilion. Bilion, ano, předtím, ano. Jako ten bilion jim trval třeba dekádu, jo, 10 let, ale tady to zvládli za rok. Jako, ano. To je neuvěřitelný. Je to neuvěřitelný. Tak, ještě ta Olínka Králová, já už jsem zapomněl ten dotaz. Tak... Co občanská neposlušnost, se ptá paní Olga Králová. Přece by naši chlapci nešli bojovat na stranu ukrofašistů proti našim osvoboditelům, ptá se Olga Králová z Dobronína. Tak samozřejmě, až ta situace nastane, tak ta občanská neposlušnost se dá projevit mnoha způsoby. Ať to jsou demonstrace, ať to je odmítnutí v podstatě dalších věcí. Jenže já se obávám, že tady ta vláda ve chvíli, kdy nastane cokoliv, tak zavede nějaký výjimečný stav a podobně, jak to bylo třeba v období covidu, a v podstatě tady ty věci jako zatrhne tu občanskou neposlušnost. Jo. To oni mají v podstatě veškerý silový aparát mají pod sebou. Ano, ano. Velí tomu teda tady vnitru velí Rakušan, to je evidentní. A to, že pod vedením Rakušana to není úplně šálek jako té dobré kávy, to asi vnímáme, protože kauza Dozimetr, kauza Kampelička, teď tam je spousta vyšetřovaných, snaží se to nějakým způsobem protahovat to vyšetřování, ono to trvá poměrně dlouhou dobu. Začalo to těmi sponzorskými dary z těch daňových rájů. V podstatě pokračuje to Dozimetrem, teď poslední teda věc, která to byl opravdu zápis do černýho trefa, že se tam našel ve sněmovně kokain, no, tak to je úplně neuvěřitelný, co se tam děje. A jako, je to opravdu strašný, jak nás můžou vnímat ty lidi, ty obyčejní lidi, kteří prostě ráno vstávají a jdou prostě třeba o 5 vstanou nebo o 6 vstanou, jdou do práce, celý den dělají, pak přijdou, jdou do druhé práce, aby teda zaplatili ty peníze, který jim Fiala v podstatě zebral, ať na zdaněním toho společného zdanění manželů, protože ty rodiny s dětma jsou teďka podporovaný úplně nejmíň. Jo. Důchodci jsou samozřejmě připravený o 1000 každý měsíc o ty valorizace, které měli dostat. Jako
Pokud se to lidem bude líbit a budou takovýhle vlády volit, no tak není šance samozřejmě na změnu. Musí si to uvědomit hlavně ty lidi. A já jako opravdu nevidím důvod, proč by se měly zvedat ještě teda koncesionářské poplatky, jak za televizi, tak za rozhlas. Protože když na vás může kameraman v České televizi prostě pokřikovat šeptem během hlavní zpravodajské relace, tak opravdu není něco v pořádku. Je to zoufalé. To je můj páteční zážitek s událostí. Tak já tady jenom poslední telefonát. Tak. Dobrý večer. Já bych to chtěla jenom zakončit to dnešní vysílání. Chci vás oba podpořit v tom vašem úžasném boji. A abych nebyla vulgární, tak se nebudu nebudu se vyjadřovat k voličům naší republiky. A jenom se tak oklikou dostanu k takovému motu jedné knížky, která se jmenovala Řecká ruleta. Byli to dva novináři, český, řecký, a navzájem napsali knížku. A motto ty knížky je, že na stejný úrovni je nenažranost jako lhostejnost. Máte pravdu. Ano, je to veliké moudro. Ano. Nenažranost na jedné straně a lhostejnost na straně druhých. A ta lhostejnost nás dostane tam, kam nechceme, a proti čemu vy se dřete už tolik let. Já vás poslouchám 8 roku. A jsem váš obrovský fanoušek nebo faninka, faním vám. Jenom nevím, kde berete tu sílu pokračovat dál a dál, to jste výjimečné. Víte, že on to je taky vztek? To já mám taky, no asi už nemám tolik bojovnosti jako vy v sobě. Tak jo, tak, necháme odpovědět našeho hosta. Díky moc. Dobře, děkuju, nashledanou, dobrou noc. Tak krátku. Máte samozřejmě naprostou pravdu a já bych ještě doplnil jednu věc. Vždycky, když někdo vyšle nějakou negativní energii, tak samozřejmě se mu vrátí zpátky. V případě, že Česká republika svou zahraniční politikou páchá v podstatě harakiri tady pro Českou republiku a pro občany v České republice, tak je to samozřejmě špatně. A my bychom měli opravdu přijít s něčím pozitivním, s něčím, co pomůže všem. A já chápu, že my nejsme schopni tady sami o sobě zachránit celý svět. To je samozřejmě obrovské společenství mnoha lidí, mnoha zájmů, ale my bychom se měli o to snažit aspoň v té České republice a měli bychom si nastavit mantinely, odkud kam se můžeme pohybovat, a měli bychom zakopat skutečně ty váleční sekery, které jsou v tomto volebním období v poslanecké sněmovně. Ale bohužel se to nedaří z toho důvodu, že pětikoalice je natolik arrogantní a je si jistá svou mocí, že v podstatě je to ta arogance moci, takhle bych to přesně nazval, arogance moci. A takhle oni se chovají, ale ono se jim to jednou vrátí. Věřte tomu nebo ne, ale jednou se jim to vrátí a já doufám, že už to nebude dlouho trvat a že se jim aspoň nepodaří zatáhnout Českou republiku do nějakého válečního konfliktu. Já doufám tomu, v to, že se to já děkuju, mám stejný pocit, jenom bych to definoval, že arogance moci této pětikoalice je přímo v krystalické podobě. Ano. Takže Radku, díky za závěrečná slova. Náš pořad se nachylil ke konci, vždycky si s tebou rád povídám a já se zase za nějaký čas ozvu. Přeju ti, aby si měl hodně sil, hodně zdraví a hezké léto. Krásné léto tobě i všem posluchačům Svobodného rádia. Takže díky moc a dobrou noc. Dobrou noc. A vážení posluchači, zítra, tedy je středu, od 19. hodiny, tady bude Radim Valenčík se svými analýzami posledních událostí a myslím si, že bude opět ten pořad velmi zajímavý. Ode mne to je taky dneska všechno, já se s vámi loučím a přeji krásnou, dobrou letní noc.